přivítá novýho videa. V dnešním videu bych se s vámi rád rozloučil před Vánoci, protože nebude nějak čas natáčet, cokoliv dělat. Chápete to, jste s rodinou, užíváte si svátku, bálíte se, jíte. Andulky jsem myslel, že mi dneska pomůžou s vánočním úklidem, zatím se teda koupou, dělají blbosti, vůbec nepomáhají, pojď. A tak to teda budu uklízet. Chtěl bych vám popřát do nového roku hodně štěstí, zdraví a lásky, ať se vám daří v osobním i v pracovním životě, ať se daří Andulkám, ať jste všichni zdraví, ať nemusíte nic řešit. Dole v popisku videa najdete odkaz na vánoční hrozby. Krátím to, jsou tam všechny hrozby, které hrozí o Vánocích, na to se dá pozor. Ať tam je třeba František, kadidlo, různý výpary, zapálené svíčky, prostě na tohle všechno si dát pozor v blízkosti Andule. Nepouštět to, nezapalovat. Už mi vyjde čas, natočím video nějaký Silvestr, to je jediný má v plánu. A když ne, tak vám to řeknu teďka zkráceně. Pokud bude Silvestr, Andulky je nejlepší mít zavřený v kleci, protože kdyby se splašili nějakou ranou, kdyby prostě vyplašili nějakým zábleskem, tak aby se splašili v té kleci, protože kdyby byli v místnostech, tak by lítali, bláznili by, mohli by umřít. Takže je lepší vždycky ty Andulky, fuj, ty seš mokrej, ty Andulky mít zavřený. A na ně zatáhnout, pokud to jde, zatáhnout žaluzie, závěsy, prostě aby měly tmu. A doporučuji rozsvítit takovou malou baterčičku někde poblíž klece, aby bylo šero, aby nebyla tma v té místnosti. Takže kdyby spadly, kdyby se lešly, že to budou rány, že jo, lidi jsou vlci, pouští rachejtle, Andulky se lechnou. Tak aby ty Andulky nezešílely, tak a někde se nemobouchali, tak aby se nalezli zpátky cestu do klece nebo na bílko, tak je lepší mít rozkýcenou nějakou tu žárovku, baterku. Taky doporučuji vyvětrat ráno a večer se na to vykašlat, protože bude ten sprat z toho stílení. Já bych to zakázal, protože on kvůli zvířatům venku, to ty zvířata u nás doma, ty můžeme nějak zásvět zabezpečit, když taky hrozí nějaký riziko. Budu doufat, že budete mít štěstí, nic se vám nestane. A to by bylo k tomu silvestrovskému, pokud mi jde čas, tak si to trošku víc rozebereme. Ale dneska bych vám chtěl povědět, teda, že od nového roku se můžete těšit na nový videa. Budu rád, když mi napíšete do komentářů, když budete mít teďka čas, budete procházet ty staré videa, tak který videa jsou třeba špatně nahraný. Někde jsem tam neměl ještě mikrofon, takže tam je víc slyšet. A případně který další téma ze světa Andulek by vás zajímalo, pojď vypouš. A budu šťastný teda, když mi napíšete LNFTC, když mi napíšete do komentářů, co by vás případně zajímalo. Pokud budete chtít nějaký dotaz odpovědět, stačí napsat do komentářů, já vám odpověď na YouTube, na TikToku, anebo na Facebooku. Můžeš mě sledovat na YouTube, na Facebook, na TikToku, jak jsem říkal, počem. A my se teda uvidíme po novém roce s novýma videama, prostě budeme natáčet dále, budeme se bavit o Andulkách, a doucha ne. A já vám teda přeju šťastný a veselý, krásný prožití svátků, odpočíňte si, buďte s Andulkama, mějte se rodině Andulkám a my se teda uvidíme po novém roce. Ještě takový malá vsuvka, máme zhruba 7 vajec, dvě oplodnění, zhruba do týdne se budou líhnout, takže nebojte dám vědět, poznáte to, přidám nějaké fotky videa a ještě chci dodat videa těch Andulek, co od nás odešly, těch mimin, takže tam jednou myslím vyšlo, vidět v době dohodu nahrání videa možná i druhý a pak mi zbývá ještě třetí, takže nějaký to video tam ještě hodím, ale nějaký to informativní to čekejte až teda po novém roce, až se uvidíme, opět při síle, v plném počtu, a přibudou nám pár nových Andulek malých, co se vylíhnou, doufejme. A se teda mějte hezky a budeme se těšit v novém roce. Zase opět na shledanou. Tak ahoj, já budu uklízet.
doufám, že mi andulky pomůžou, zatím se k tomu nemají. Dělají tady jenom vánoční očistu a zloběj. Takže já se budu pítat možná sám a co jiného mi zbývá. Tak jo, tak se mějte hezky a ahoj.